Čau, to je tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu takové menší miniserie, co takové podserie naší Let's Build. Na hlavní série a je to ta miniserie, kde stavíme tady jakoby takový fontánu a vlastně takový mini náměstí okolo spawnu. A no. Co v dnešním díle si ukážeme, to nám poví Zekir, co mám dělat. No takže jsme za kamerou vyřešili problém, který nám bránil v tom, aby nám to vycházalo prostě. No a to, že jsme to mali posunuté o jedno, nevím ako, tak jsme to posunuli o jednu stranu, tu levou stranu jsme posunuli o jeden blok, ale zase nám to nevycházalo, takže jsme to posunuli naspäť a teraz to vychádza, takže nevím. Jo, teďka jsme tady asi teďka půl hodiny od prvního dílu uplynulo, protože nejdřív byl problém, že tam je ta cesta, jak teďka ani dávám zoom, tak ta byla o jeden blok kratší, tak jsme to posunuli. Potom jsme posunuli dáme tu cestu, že to zase ta nevycházela tím pádem. Takže a zase to nevycházelo ze Kirovi dáme ty okraje. Tamhle ten okraj mu nevycházel. Takže jsme to posunuli zase naspět. A teďka už mu to konečně vychází, dokonce mu vychází i tady, vidíte, jsme si vytyčili už obvod fontány. Ten velký, ten větší. Takže já si pouštím stopky. Dneska máme dneska pátek, 10. července, 6:45 večer. Tak, čili taky už padá dolů, já padám za ním. A teďka co uděláme? Uděláme cestu nebo fontánu? A jak udělat cestu, ať to máme? Jedem skoro robiť. Já si givnu zase ty bloky. Počkej, já bychom... Počkej, jestli to musí být dvojité. Ostatně vadit nebude. Když tak budeme menší ta fontána, po mě vůbec vadit nebude. Tak to bude 32, no. Ne, my to můžeme zburat, já můžem to dát tak blok a za to svoje, pak to má i on na tom. Ne, tak to nech takhle. Ale na to o tom to sklo. Ne, co děláš? Že tam ten jeden. Tak to. Čili já to jdu pokládat, takže to bude tak. Za to teďka už bude vycházet všechno, ale mělo by už. Teďka zjistím, že, mě, že nevychází ta mozaika a budu celá si to střelit. Máš to malou rokovnicu, tak. Či? Boru. Počkej. Máš doma? Co? Máš doma tu brokovnicu? Ještě ne, ještě jsem nekoupil. Je, mě si YouTube money. Já chtěl YouTube money, počkej. Doufám, že to vycházet bude. Počkej, já jim robím. Já jsem to udělal zase špatně, dobrý. Počkej vlastně. Tak to, teď to bude tady. Iba stone všade. Tady takhle bude stone. Ne! Tady bude tohleto, tady bude stone. A tady bude tohleto. Stone. Tohle. Stone. Tohle. Stone. Tohle. Jak to si mohl vycházet? Ještě chvíli hrabně. Stone. Tohle. Stone. Tohle. Jo. Počká, ne, špatně to dělám. Tady bude stone. Teda spěkně. Mama. Michale. Stone tohle. To ne, tady teďka na dovolení. Tak. Když jsou není doma. Goro má pre. Goro bude party hard. 400 odbery. A jo, to už se blíží. To blíží, už jsem někde jak 390. Já když jsem to udělal blbě, takhle. Ne. 400 tak? Odbery hype. Ty jo, já... to je tím oh. Rytě rychle nahoru ty odbera, to, je, to jsou třeba dva odbera, to je za den. A Gogo? On má cez 1000 za den. Přes milion. No ale za den. Tak Google, pane bože, Google taky točí díl než je. Já točím něco málo přes rok. A Google, ani jak dlouho točí Google. 3 roky. No, takže... No, až bych točil někde od toho 2.12, tak si myslím, že už mám taky přes 1000. Ne, jako za den, ale celkově. Tak, šutry, čili já ti tady jdu pomoct s těma šutama. To... Jo, teraz prostě... To už asi vidíte. Tak musíš vědět, jestli tam ta mozaika vychází. Kdyby mě vycházel na jeden bok, no tak to serem a tam budu mít dva boky vedle sebe. Přesně. Už se mi to fakt počtvrtý předělávat nechce. A za sebe je noc, tyjo, to trvá nějak krátce ten den. Ne, on... My stavíme rychlo.
Tak a teraz glowstone na spodok, tu. Počkej, jsou ale v tom vnějším, ne? Jsou vnější, jsou glowstone. Nebo jsou v tom, já se nechci koukat, nechci, aby to zase bylo na další čas. A i střednom jsou. No, tak já ti s nima pomůžu. Chce to jiří musím vykopat. Kdybych to vykopal, potom by jsem nakladl glowstone. A potom dáme noc a uvidíme, jak to bude svítit, protože ten screen je vlastně přes den, takže to neuvidíme, jak to svítí. Goro, taky modré na nej, já hovor, já jsem pomalý. A klademe glowstone. Tyjo, tady glowstone si přinést z pekla. To jsme byli, King of Minecraft. King of glowstones. King of Nether. To zase ne, to nechci. To je Satan. Děláš, jak kdyby to neuznává. Co? Děláš, jak kdyby to neuznává. A teďka najít střed, taky najít střed. Spokojný. To ani nevím, jestli tady to má střed jako jeden blok. Asi ne, co? Toto... Pravdě je střed přesně tady v tom kříži. Tady v tom kříži je podle mě přesně střed. Pane, no, tak to tam je. No tak to... Tam dej potek na to. Serem to. Máš teď potně se kýž předělat. Ty. Kurňa, je voda i pod těma schodama? Tam není voda, co? Co? Voda pod schody, jestli je. A jestli to máme zadělat tu... Že tady pod schodama je teďka mezera. Je to ještě není udělaný. No, taky to stoupu robíme, cicho. Tam takovou podpěru a tu to pojde hore. Kolik to tam má hore? Jo, tady to je blbý, počkej, tady ti chybí stone. Tak. To je dva. Abo, počkej. Potom zase jakýr. Co, řek, ne, čo robíš? Ty říkám dva, potom zekir a potom vypadný. Další dva. Toto to bude takto a to bude ta myštička urobená, tu urobím taký myštička? Základ. Myštička? Čo? Jsi říkal nějaká myštička, nebo co to řekl? No tak toto tam, toto okruhuje. Jo, však jo, já se chci koukat. Je to asi udělal na víc části. No teraz toto by som... Jaká to urobíme teraz? By som to dal takto. Takto. Neurobíme to úplně rovnako. To jsem já nechce do toho. Jsi nějaký vlastní design. Já jsem to takhle zvětšil, no, a na to bych dal vodu. No. A potom ještě ze středu bych udělal třeba nějaký sloup. Zase tak, takhle třeba čtyři. A zase a to by byla menší myštička. Jak to chceš udělat menší, když tam to máš třeba do jeden blok? To budeš mi úplně stejný. No tak to zvětším, co to spadne. Tak tady to uděláme třeba o dva. Tady bych to třeba ještě o blok posunul, co ty na to? Počkej, já takto a takto. Tady no ale to může to větět dole, tak aha. Nebude. Ako to je takto, tak bych to dal takto a takto. Takhle? Takto a takto. Ty to zničil. Já zničil. Takto. Zničil sám. Takto. Tak. Aha. Ještě máš, no. A teraz ještě tu. Menší, a do špičky bych to udělal, co ty na to. Takto. Či? To? Jo. To už nevíte menší. Ne, ale takhle, ale to bych nakladl do vodu, na každý blok. Tak uvidíme, jak to bude to. Takže taky za plož. Takže sem, potom sem, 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 sem. Ty vole, to je pavustě. Říkaj, to vyšlo ještě tady na ty bloky. Aha, už to vyšlo. To pěkně, no. A tady na ty, tady takhle nahoře, podívej, tu. Tady, že není bohužel. Voda. To fas. Tu bychom to takto vyzdvihl. Nech tam je to fontáno i vidno trochu. Jo, tak to udělej. Takže já to už potom vyjde tam do těch. Tak tam to je jako fontána, no. To se velmi nepodobá tomu. To za to právě, že bychom zničil takto. Jo tak, sem vodu, sem vodu, sem vodu. Punce vodu, a jak to bude vypadat? A jak to tady přesně vyšlo, podívej. Fekir. Ne, nevyzerá to jako to, co na obrázku. To je jedno. Mám taky něco originálního. Fekir? Chce se tady něco pěkného podívat? Ne. Tohle tě potěší? Cože to vychádza? Co pojď podívat? Počkej. Osvětlujem fontánu, čo?
Podívej. No, vyšlo to, ano, všade to vyšlo dobré. Ne, ale že poprvé nám za dnešek něco vyšlo. Na první pokus. Tak počkaj to, počkaj to. Pěkný, no. Pěkný. Ajka ještě ty krajní. Ještě podlaho tu treba more. Čo říkám ještě ty krajní? A právě pojď, jsem se tě ptal, že tady pod těma schodama bude zeď? Nebo jak to uděláme? To zeď, vole. Tak já udělám zeď. Já se učím z toho breky. Udělej všadí zeď a potom udělej ten spodek, jo? Chod dělat zeď, středko, ty murar, jo? OK. A kup si brokovnici, že keď něco nebude vycházet, že se odstřelíš, vole. Ale. Řek ty. Co jo? Jo nič. Jo muzikant. A co hraješ? Na Minecraft. Takový nástroj neznám. Co to tak je? Tak to se socka. To je takový kocka, ty. Nekoukej. Tak, to je Goldstone, aby se ti nelogoval server. Ale, ten to vydrží. Potom co tady každou chvíli hážeš nějaký itemy na zem, tak ten to vydrží. Ten už má něco za sebou. Ale před sebou. No to taky. A pokud jen takovou stůlny se lagovaly jenom tobě, ne? O, to vyzerá husto, to vyzerá koláva. Však, má to k sobě docela blízko, je to ze stejné dimenze. Počkej. No! Co? Co se tam zase nelíbí? Nic. Tak to bylo takový to. No? No. Takže tam ještě tak to udělali takový ty vaňavý fontánky, co tam jsou. Mhm, je to už mám jednu, však se pojď pozrieť, to bude to vyzerá, ne? Ukáž. Kaj to máš? Sekir. Co chcem vyzkoušet, jak to vyzerá. Já to prvě zaplním vodou. A ty fontánu, ty tam myslím, ty žádný bloky nemají v sobě, jako by ta voda, ne? No, vědně mají. Máš ještě tak vykopaný další. Urobím mi tam bloky, aby to vyzeralo realisticky. Nahoře taky nejsou bloky v tom hlavním. Jakoby jak je ten sloup, tak jsem si taky ty bloky zničil, že ne? No tak dobré. Kde dáme ty fontánky, na aké bloky? Takže... Jako já bych dal například... Takto sem... Fontánku... A potom ještě... Takto sem... Nie, zkus to nějak symetricky, aby to bylo. No veď už to je symetricky. Toto je jo, jako předtím? To je... Nie, teraz už to je vážně symetricky, tak. Bude až to tak... máš vykopaný a vykopu ti to poslední. Pozri, je to symetricky. Tak, jo. Takže jak můžeš zatím naskládat glowstone? Já tu zrovím ještě jedno vyšší ty malé fontánky. Který v té hlavní nebo tady ty boční? Boční. Hm. Nechám to na tobě. Tak, teraz to vyzerá dobré, pozri. Počkej, hned se koupnu. Dívej vole, nebo tě... Ty jo, dobře ty, pěkně to vypadá. Víš, jako to je symetrický? Jo, je to symetrický, koupnu a vidím, já mám oko. Tak to taky si... poznal, že to bude tady ta strana, která má vůbec kratší. Ale no, Ale... To si nepoznal ty, to jsem poznal. Aha, vidíš, tu tyto schody. Tu tento kvarc. A jsem se zrovnal s tímto krajem fontány. A teraz toto, tyto schody a s tímto krajem fontány. Jasně. Tak tam naskládej Ghoststone, já ti s tím budu pomoct. No a ty skládaj. Řekl jsem teďka kopal, už teďka nemusím dělat nic. Já jsem vykopal 3. Tak dobré, s tím sám. Vidíte, zase je na mě zlý. Prej zlý, hlavně, že jsem mu tady pomohl to vykopat, a tím, co tam dělal.
Já jsem vždycky ho vykopal tři takový velký plochy a tam mezi tím udělal dvě takový pití fontánky. No co? Ale aj vodu jsem tam dával. Ale. Takže já do každého rohu, potom to prostřed a udělal se ti nekonečný zdroj sám. Neudělá, ty to musíš dát tu vodu, sám se ti neudělá, vole. Udělá, vím jak to bylo, když jsem stavěl přehradu. A to jsem ji stavěl v survivalu. A kraviny. Tam kraviny. No vole, kráva tam byla, no ta kraviny ne. No, no, je ta kráva. A to tady teďka staví ty ghoststone. Ty je iba stavíš. Ha. To tě zase očural. Ten čo niče ghoststone. To už není ono. Je. A tam můžeš dát vodu. Pěkně nám vychází sluníčko, či já ještě dám noc. Ok. Vidíš, a udělal se ti sám. Drž hubu. Je noc. Drž hubu. Ty taky. Až po tebe. Starší mají přednost. Ale. Haha, ne. Ježišimária, vidíte to. Ani vodu neumí nandat. Vidíš? Ajka fontány. Co mám ještě pěkný opovíš? To máš dobrýho vlastně. Cukrik. Co tu kukáš? To musím natočit, ne? Jak ti to pěkně jde od ruky. Trošku. Je poslední. A máme natočenou 16 minut a zabralo nám to ty dva díly tady to udělat. Proč to je tak malý? Nevím. To se zpýtaj doktora tvojho. Ach jo. Lidi slyšíte ho, co má zase za keci. Dáme sem tomu nekonečný zdroj? To je prostě člověk tady to. Ne. Nechceš ti konečný zdroj, či čo? Ach jo. Slyšíte ho? Tak si myslíš, že je vtipný, ale není. Co ty tady? Hajzo. Přeji, že už to mám aspoň příkaz od použení. Zekir! Teďka aspoň když spadnu, tak se mi nic nestane. A už dobrý, jo? Už dobrý, pojďte vstavět. A čo? Já nevím, třeba tu cestu, co si tady chtěl se spojit. A to se tady hrozně těšil. Tak může začít. To díky. Já si hlídám. Tak ti vyleď hore. Vyleď hore, či tě ubrzdí ten blok, chcem vědět. Jas. Ubrzdí tě i tekoucí voda. A kde jsi výške? 152. Chod do 200. 40. Sem. Uuuu. A nic. Ty. Jaké to bylo? Ako jsi zapreletěl? Skydiving? Ale jo, dobrý. Ten vzduch je pěkně teplý, takže mě byla nic zima na nohy. No, potom už aj keď spadl do té vody. Či? Ne. Ty jsi taky ledový. Chtěl jsem skočit šipku, ale foukal vítr. Ty jsi spadl na hlavu. Ne.
To měl přelbu. No, co mě, co by ti pomohlo? Já si pomohlo. Divím ty hovadiny. Který? Jsi svůj skin? Aspoň mám vlastní. Ale. Pamatuješ King of Mountain, ten by řekl něco jiného. Hmm. On je fake. On je žádný king. Tak jo. Takže jak jsi to říkal, tady jsi říkal, že budou schodíky, takže já tady dám schody. No a jsou schody. Velká tráva. Odkud dáme ty schody, nějak tady takhle třeba kopec? No. Takže tady ještě bude takhle tráva, pozor, trávu. Takže, schod, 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 přesně. Teď to zase nevychází. Takhle. To může být takto jedna medzera, myslím, že to... Ovo? Uděláme takhle. Dobře. Nebude komplikovat. No a teraz jako to tu pojde? Že... Tu nějaký most, tu bychom ho zahol, ten most. No vlastně on musí být zahnutý skôr. Musí být zahnutý v podstatě hnedka, co začne. Počkej. No počkej, takhle, tady to se stejně odkope teďka. Tady od toho boku. On musí být tu. Tady se stejně teďka musí odkopat, tady ta část. Toto, tady až po tady o někde. Tu, kde jsem já. Jo. No, tak to ještě snížím a ti můžeme vážně udělat most. Já to ještě malinko snížím. Okay. Je to skutečně most. A jakým stylem ten most uděláme? Zase tam tím takovým? Toto tu. Počkej, to zkuste, jako jsem měl já tam. Takový ten, počkej, jak jsem to dělal. Tady ten dřevěnej. Počkej, tam jdem. Tady podle ty cesty, jak jsem tady dělal ten krásný zírko, co je to? Tady, co dělá něco takový, že jo, most? Jako se tady já tenkrát udělal, co dělá to? Já jsem měl jeden nápad dobrý. Ti ho ukážem a každým tak to prerobím. Okay. Takže moje nápady jsou většinou dobré. No, no. No, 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 dobré, no. Všetky nie. Většina. Například realisti, většina. Zahradka, stěna. Maják. Ale s tou stěnou to jsem ti dál zase pomohl, aby to vypadalo pěkně, vystřelat ty vodopády. Tady to je společná práce, ta stěna. No, moje je tak... Kolko percent? Tvoje jsou tak... S tými vodopadmi, dajme tomu 40 ku 60. A to je veľa. Je to stačí, skoro půlka. No, tak vidíš, dobrý si. Jo. Yes. Yes, yes man. To je taký film. Maybe. Tak. Kámo, to se vypadá hustě. Čo? To, co jsme teďka postavili, chceš portnout? Počkaj, asi něco to, dobře můžeš. No to je pár husto. Ty vole. Pěkný, co? Ten most takový tam bude, oh. A tam jak to bude potom zahýbat někde nad to vodou. Ale koukám, že strom už opadal, výborně. No ještě aby ne. Když jsme ukáceli asi před 3 hodinama. A stále jsme to bylo, já možná nebyl načítaný. A já ho vlastně už jsem tam není. Goro drevo rubec z rukou iba. Jo. Ešpe... To víš jako Obelix. Obelix. Tady ten lesík, já nevím co s tím. Já bych zatím nechal, já bych zatím nekácel. Počkej vlastně. Počkej, tady vlastně to musíš naopak vyšit, ne? Ne. To kolik to tady je? Kolik je tady? Počkej, aha, hej, vlastně to má ostať. No, tu bude... to je, tady je 78. Tu je 77. 76. Přesně. Na tom bloku bylo 77. Takže tady to naopak musíš ještě o blok zvětšit. To nějak přírodně udělej. Nebo tady udělej. Já i prší, než to. Já mám příkaz, ale na to takhle. Musíš ho tam mít někde. Neprší poprvé. A už je krásně. Skladáme básně. Kračeně. To ne, no. A tady skácím ještě ty stromy, kde ty tady překážej. Tenhle skácím.
Tu ten kopec nějakou urobím. Ten skácím. Tenhle tady asi zatím nechám a ten skácím. Počkej, vlastně když to tu bude. Kdy? Počkej, to jen tak na chvilku připojím, že vlastně. Faka. Motherfucker. Motherfucking. Bitch. Máš to oba posouty. Počkej, ale toto to musí být v zemi. Aby to pasovalo k tomu. A ti to spojím, ať to vypadá trošku reálnějc. Čo? Dobře, a říkal jsi to přece, ne, tady vlastně přes tu stěnu si, bylo původně jasné. Cože? Tak jsme říkali, že to tady, že to bude sem, že tady uděláme odbočku, místo tyhle ty lampy. Nebo tyhle ty lampy, tak to je zatím jedno, já jsem to chtěl vás povědět, takže tuto bych to mal dát do zeme ještě, ale ne vlastně. Tak to je dobré. Počkej, můžeme udělat takový kopec. Ne, ne, už, ne, ne, dobré to je, dobré to je. Takhle. No to, toto. To. Tak. Dobře, to je. Takhle. Tady to je takový divný. No, tady to nechám. Takhle. A no, teraz tu ty schody, kamo. Nechám na tobě. Vidíš, vyprej. To se s tou briky? No, hej. Tak já ti je tam naskládám zatím ty schody. Ty si vytyče, jak je chceš, já ti je tam položím. To je ještě dělka, ten most urobiť. To? Máš, to je vážně za krátku. Dva, tři. Ale bude to, bude to i na tom kvarcu? Tady? Co? Ne. Takže to máš v tom případě jenom tři. Tak ještě jedno, ne? Čtyři? No. Stavu trávu. Počkej, ale. Že jsem ty stromy vykácel. Je to tu je tak to ještě. Dobré, dobré, dobré. Jo, a to už tam vychází, to už tam nemusí nic předělávat. Tak, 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 tak. Potom ty to tu. A já nechci sapný. Potom tady? Tu. A ještě... To bych robil, to bych robil prostě takovou rovinku trošku. A to tady budu muset být ještě jedný schod, že se páš, tak máme to ještě dokonce níž. No, ale dobré. To mám tu trošku takovou rovinku. Ještě jo. Tu schody budu. Aha, jabko tam spadlo. A tu je rovinka. Ten strom. Ať se tady neplete. Tak. To. A tady skácíme ten kmen, ať to opadá všechno. Už řekl, jsou to dobrý. Ne mě. Tak. A mě se sekla hra, ne server. Tady to vykopu. Ne mě. Hra. Jo. Dobře, že to vyšlo. Kde tady bude asi zase stejný design jako tam, ne? Prostě... Všadě. Hej, čekaj, já se vezmu jeden shooter. A gimneme si tamto. Ty babůstky. Čekaj, je to spojím, aby jsme viděli. Takový volovinky a využíváme je tady dneska tolikrát už. No to by mohlo nějako jít vykrát, nevím, aby si dal... Dvakrát tamto. Vlastně toto. Takže dobré. Takže ten most bude nějako... Tady bych ještě dal schody tady takhle nad tím. Tady bych udělal otočku. Ještě no, jeden, tak... otočku. A spojit a někde si zkus vytyčit, kde budou schody. Schody bychom dal si takto nějako. Tady zatím se sbírám ty saplingy, kdybych je tady požehnaně. Aby se to zbytečně nelaglo, tady koukám je bříza. OK. A to je dokonce jabko na schodech. Ten strom bych tady nechal tohle břízu, to tady není ničemu nevadí, tohle opadá, opadá. Dobrý. Já bych ty stromy už nechal. Uf, tak jo, takže zase stejný ten život. Tady by se vyrovnal nějak ten kopec, ne? To je do stejný úrovně. Takže, do jaký úrovně tady? Na tom je ještě podlaha. Já už tak, ale... To za podlaha je takhle po celým mostě? No, na mostě bude něco jiného. No, to asi po celom. OK. Jenom bych věděl, jak mám dál pracovat. Já. Línu. Tak musíme to vlastně tady odsat, tak. Točí 28.
Ty a tady ten projekt asi budeme muset ukončit, tak v tom díle to doděláme. Co? No. Ty vole, tak to bylo na dva díly, no tak to je dobrý. To asi ani se vydávat nebudeme, ne? Nevím, jako chceš. Já jí ho nedával, tak na co? Diváci budou zklamaný. A ne tak jako vážně, no. Celkom rychle nám to vyšlo. Dva díly vlastně. Tak jako jsem ani nepočítal, to bude nějak dlouho a čekal jsem, že to třeba bude na 3 na 4. Tak a víš co, jsme hodně udělali za kamerou vlastně. Tu úpravu jsme udělali za kamerou. Potom teďka to opravení, to jsme taky udělali za kamerou. No. Proto to je tak krátký. Aha, onže. Tu máme bílé, ty je, už. Víš, tu máme bílé skla všadě. Kde? No tu. A jo. Tak to předělej. Počkej. A to je dělám most. Co? Bělé? Bělé. Počkej, to jsou všadě bělé. No. Aha. Takže můžeš celý sklo předělat. Ještě stíze kýr. Ty vole, a za celou ty spontánně. No právě. A to bílo tam pro mě nebude vyzerat dobře. To si to vyzerá vážně. Ježiši Maria. Ne, dobré, tam ta tak to lidi vidíte, dneska to je let's go, plný fail. Který vznikají náhodou. Ale potom mají důsledek hodně daleko. To by je raz, dva. Ty tam... To ti nechám, cestu, to ti nechám a půl se na večeře, až tady to dotočíme. Už mám docela hlad. A ty to zatím můžeš udělat. Souhlasíš? Ne. Ale jo, ty jsi z toho myslel, že tady budou ty šedivý. Ne, já jsem. Ty jsi jenom lofas. Ty tam taky lofasa. Vždycky jsi to říkal tak. Tak jo, nevím, no, pane. Já potřebuji. Tak jo, tady uděláme nějaká ty schody. A já jsem toho blok posunul, takže takhle. Co tam posouváš? Nic. Věř mi, nic, co by tě muselo zajímat. Tady za sebou ty lecty. Mě to zajímá. Hele, ten most vyrobím já. To fontána nakonec nám podarilo. Sice nevyzerá tak dobré jako tam. To kruhu a já, to je jedno. Ale vypadá taky pěkně. Jo, to jako jo, no pane. Já už se mě teďka napadlo. No. Jo, ale to je takhle krátký, ta série. Takže to teď nějak započítáme i teď. I ty, jak se to jmenuje, ty baračky okolo. Mhm. A potom můžeme dát se, co ty na to. Jo, souhlasím pane. Tak jo. Co lidi slyšeli, jak je souhlasil. Po dlouhý době zase s něčím. Jak po dlouhé době? Po dlouhé době. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale jo. Ale ne. No. Já se to udělám, no. Schoval. To je nekonečný tady ty pokládání ty mozaiky. Ale je konečné. A je to nekonečně. Pokud ne. Bílky už předělává skla. To ještě iba obvod robím, to velký no. Ale už ten, no dobře, to je jedno. Co to tady jedno? Okay. Víte, jaký nám názvuje, ani mi nepomůže. Jaký to je, já ti tady dělám most, prosím tě, tak se uklidni. Ne, můj most. Dáme šak schody.
schodíky. Kámo, keď ten svet raz bude hotový, tak čo potom? Co? Keď ten svet proste... Keď bude hotový napríklad už. Že už nebudeme mať napady. Tak no, no, třeba to, už ty... takových fanúšků, že ti mám budú radiť svoje nápady. A vlastne ešte máme toho dosť, lebo ten hrad to bude dlhé. Vesnici no. Pod hradem to... Záleží, jak se s tím makneme, jak to bude velký. Potom aj tu survival zone ještě tam chceme. No, takže jako, ale myslím, že mezi tím se zase bude rozrůstat množství našich fanoušků. A tím nám zase budou radit. Skôr nový nápady. Fanoušikou. Co? Skôr tvojich fanoušků. No. Ne, našich. Ani aj nevedia moji, že taký svet máme, pokud některý neprišli od tebe. Tak, no. Mohol by som natočiť ale video z toho diel. Bugovať by sa mi to nemalo, takže... Takže ja ti tady pomôžu udelať to sklo. Tak to zničím. Tak, no, tady ti udelám to sklo tady na konci. Já si to urobím u fontány všetko. Už mi stačí iba tie šikme tu a ešte, no ešte okolo fontány. Ty vole! No, no, musím sa na to podívať, jak to je. Ale tak to biele sklo, ty vole. Tak bychom to mohli teďka nechat, a ono to zase tak barevný rozdíl není. Ej, zuzori ti. Prv to na sebe. No, shut the fuck up. Tady by se teďka hodil word edit, to je mění prostě ty bloky. Co? A keď ne. Je, ono to tady ještě není. No nic kašu na to, ty vole, to už pro dnešek tady ten díl za chvilku ukončíme. Koliko máme? 35 minut. Ještě tu mám okolo té fontány ještě. Uděláme příště, asi kapu na večeře, dáme na chvilku pauzu a budeme se věc budem, nevím, kdy budeme pokračovat. Dneska už asi nedáme let's build, ne? Už toho bylo dost. Já mám takovou naládu, ale tak asi. Už ne. Tak, jako no, už 3 díly, ale jako nemusíme jít do extrému jako tenkrát. 8 dílů za den. 8 až? Já mám pocit, že to bylo nějak 6 nebo 8. Jedno z těch dvou čísel to bylo. Vím, že jsem prostě si tenkrát zatočil za jeden den zásobu na celý týden. Tak vidíte, že jsme si museli zní točit. No museli jsme, no. A pak jsme stejně točili. Tak já mám tuším, že jsem měl tenkrát někdy zásobu skoro na 3 týdny. 2 týdny to byly určitě. Takže tuším, že to bylo nějak kousek z toho třetího. To... To bude chodit jako... most? Ne. Co? To bude hnusné. Určitě. Ale. Vymyslel jsi to ty? Tenhle design tak. Já jsem navrhoval, že uděláme dřeviny. Ale... Počkej. Jsem zvědavý, co tomu robí. Dobrý. A já. Úplně. A skoso hotový. A ukončíme to pro dnešek. Tenhle díl zase. Co pak dlouhý. To chci ještě trošku. Ty vědě jsou tu. Jsou. Co? Teď už to máš všechno tady. No mám. Jak co chceš ještě dělat? Tu jere k mostu. Tak to. Kde jsi? Pod mostom. Jo. Pod mostom. Tak dobrý. Tak tam nech už. To nedělej. A kde to? Ještě sem je ten taky menší. Na konci to udělej, no. Ještě koliko to tu je? Jeden a tady bych to potom nedělal, tak jak je to přemostění u těch vodopádů, ne? Nebo tam chceš taky? To ještě ne. Není ani hotová podlaha, ty vole, ne.
učitel tady. Ten idiot zase myslel, že tady bude most. Goro? Já si žádný most nemyslel, to byl tvůj nápad. Nebyl. Byl. Víte zase na mě zvůj. Já, ty jo, ale dej pokoj. Dej pokoj ti říkám. On si givuje věc, to je cheater. Já dělám cheater. 3, 4, 5, ho. 1, 2, 3, 4, 5, hop. Já myslím to ještě takto dvě. Tak. Tak, most hotov, pane. Ok. Ještě jeden doplnok tam dám. A saka, tady to zase nevychází do prdele. A zlačí jej. Odpověz se na otázku. Do svojí. Ne, jsem teplý, sorry. Ježiš. No, ten most vyzerá dobre. Ešte tu mi to treba urobiť. Je to dlouhý, co už? Mozaika. Giu, giu, giu. Idem robiť toto. Sebe. Tak se přiznám, už mě to nebaví. Nehej. No, dík. Za čo? Třeba přijít na jiný myšlenky už. Výborně, hotovo. Já si ještě urobím. Piliere. Musíš si. Ale bacha, ale máš vodopád. Jo, tohle to. Ale aj piliere. Nech to je reálne, prostě. Chápeš? To nebude len tak držať. Sutroš. To je zase dlouhý, tak by to mohlo držet ten kopec. Tak dve. Dve. Abo do vodopadu ani se nedotknem. Ale vyčí si kytky. Čo? Jo, takže jsi to postavil na kytky. Tak toto pojde do zemi až. No veď. No tak druhý. Počkej, jsem to. No já. Co bude? Možno. Tři až čtvrt hodiny jenom tady na tom světě. Plus nepočítám to dopolední. Jsme sapili. Jo, to ne. Ale koliko práce? No to jo. Ti o tom pošlu ty screeny na to porovnání. Jak jsme to předávali. Tam teraz by se ti něco stalo, by se to neložilo. To vše... Tak to fakt nevím, co bych dělal. Tak ale se to ukládá průběžně, to je výhoda na servu, že on se ti to ukládá průběžně. Kámo, tak když se něco taky stane, tak přijem tam za tebou do toho Česka. Bych se s něho vypátil dušu asi. Ale to je asi mrdlo. Pozapraz na moje mastíky, krásné. Počkej, tady to ještě, tady ti to levituje. To ne. Kde? No dobrý, nelevituje. Ale chyběl blok. Dobrý, nic, nic. Nic se nechybal.
Ty jo, pěkný, pěkný. Tak to pro dnešek ukončíme už takhle s pohledem na všechno. Já zkusím najít, kde bude ideální pohled. Dáš? Takhle. Já si myslím, že ideálně to bude... Tady. Sem. Sem, pojď. Pozri. Tu pojď. Ty vole! Počkaj. Sem pojď, podívej, tady pojď, jaký je tady pěkný pohled na všechno. Tak to je krajší. Si prostě vždycky musí prosadit svou. A ne, to je pěkné. Tam je to hra taky, se potom pláš na záznam. To už se sekají ta hra, my už tady dochází místo na hlisku. Pozri, to je pěkné. No, a není vidět celý ten most. To je dobré. Takže letíme sem. A jak jsem byl já? Teď už ale nevím, že jsem byl takhle. Tu, tady odsadě jde všechno. Krásně. Tak není to lepší? To preje. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte o ohodnotě. Rádi si vaše hodnocení přečteme, dneska jsme tady udělali fakt ohromný kus práce. To jsme spolu už 3,5 hodiny. A předtím jsme tady ještě chvilku byli, takže... Takže já se teďka půjdu na večeře, dáme si teďka 30 minut pauzu, ne? A potom uvidíme, co ještě dáme. Tak jo. Čili to pro dnešní díl bude už opravdu všechno, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a zase někdy, ahoj.